Minecraft Kill vlog a já se jmenuji Loli 4D a tady je Fight Match. a jinak budeme natáčet Minecraft, jiné hry a tak dále. A jinak jsme se objevili tady, nevím jak, ale to je jedno. Wow. Jsem Superman a on taky. Batman. Superman s kolonádou. Jo a bacha, tady bude mega jump. Tak, Počkej. vidíte? Tak a... Neboj se. O co boj? Hej, gol, brzy na ty. Hej, já jsem... Tohle je Kaj. A já jsem Pedro. Petro. Petro. A Takže VIP host, Gamebox.cz. přivítáme VIP hosti. Hádejte, kdo to je? Čus. Ahoj. Samozřejmě je to z Gameboxu Pietro a Kaj. Jak si myslíte o našem vzhledu, nebo jak jsme začali z toho videa? Ujde to, začali jste docela domci podle mě. My jako nemáme moc velké zkušenosti, taky právě začali jsme. No. Ale jo, takový... Jedlo? Už týden máme. No vlastně. Já to nepočítám. No, tak to počítej. Vidíte, jak se hádají? Napište do komentáří, jestli se hádají, jsou blbí, ne, jestli se ferou a hádají. Napište do komentáří. Pojď ozvaň si mě stará Onda Trump. Kdo? Teď. My se dneska se šestí neperem, takže klídek. My jsme mírové osoby. Pravdu se neperete? Ne, nepereme, je na závodech. Jo. A kdo zatím vyhrál? Petr posledně a já, Pietro posledně a já 3-0. Hajzle! Vidíte, do teď mu to vrtá hlavu. Tak Kaj, hele Kaj, proč jsi řekl Pietrovi Petr? Nemenuje se Petr, ale Pietr. Jmenuje se Růžička. Ne, jsi šimpan. Ne, Žádný urážky tady. to jsem si splet, je to prostě Pietro, já jsem Kaj, tak takhle si už na nás začít. Já jsem Petr, on je Ivan. Ale, ale Pietro a Kaj. prostě to je takový normální, jak to. V prvním vlogu jsme říkali jména, takže to už víte. Takže Pítr, pověz ještě něco o nich, jak začali, já už jsem něco povykládal. Jo, dobře začali celkem, ale jo, šlo jim to Jo, docela sympatický na rozbitou držku. Chceš? Gamebox.cz, Gamebox, Jo, a on mi chtěl rozbít držku a chce. Hej, to má být klidnej. Omlouváme se za toho se fail, on se zbláznil a je blbec. Jako ty. I am singing ha ha ha. Včelku Máju. Včelku Máju. Úplně blbec. Zasílej nám včelku Máju. A když tak budou taky točit cokoliv. My točíme už. No, oni už točili denní vlog. Podívejte se na její. V neděli bude dvojka vydaná. V pondělí by měla být. Trojka nebo karaoke. Jo, a jejich adresa, jestli to nevíte, tak je, řekni YouTube. YouTube channel je Gamebox dohromady. Mezera.cz. Jo, a zatím ty řekni něco o... Kuk. Fuj. Řekni něco o jejich... Píp. Píp, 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 píp. Ty jsi takový píp. Pietro, řekni ještě něco o našem převodu. Hej, ty pserante.
sám. Ty jsi takovej? Osleduje porno. Konec a půlka penisu. Ne, on to fakt nemyslí Tak jo, takhle. loučíme se s Než by- Boxu.cz. Čau. Fuj! Nás Minecraft Killer, to všechno. A ještě nejsme žádní jako sprstáci, puberťáci. Doopravdy jemu je kolik let? 10. Jemu? Co? What the fuck? 11 a jemu je taky 11. A mě taky. Zadoží kanálu, nahráno jeden. Jo, a když tak, tady máte fail. Alexi, můžeš ukázat? Omlouváme se, fail teda nebude, ale jinak se podívejte na tohle. Hej, to je náš zvuk. Co děláš? To bude takový trošku hororové. Co kameruješ buzerant? Jseš buzerant, no. Jde to točit hlavně večer. Koukni na Alexe. To je ono a Alex tady trošku. No ty vole. Píp, píp. Omlouváme se za to, on vůbec se nejmenuje Alex, ale vlastně To je jeho ten, přezdívka u nás. jo, u nás. Ale jinak, ty vole. Tak tohle byl fail. Dnešní fail večera. Jo, kurva. My jsme... Jo. Pojď. Hele, jinak Já čekám, že ho budeš. opravdu jsme vděční, jestli nám dáte like, odběr a komentáře, fakt hezký. Ivane, A žádný sprostáci. Ivane, takže já... A Ahoj, začínáme jinak naše dobrý, druhého tak čus. vlogu a jsme na soustředění. A pak ukážu na tebe.